13. února se v pražském hotelu Don Giovanni odehrál druhá kola hlavních turnajů pražského mezinárodního šachového festivalu 2020. Úvodní tah v partii nad Zemou Wafiněk provedl Petr Pisk. V turnaji Master jsme měli opět možnost sledovat bojovné partie, které však shodou okolností všechny skončily remízou. Nejkratší byla partie Hare Krishna Duda a o mnoho delší nebyla ani partie Shankland Navara. Opticky dobře vypadala pozice bílého v partii Ragar Vityugov, ale černý všechny hrozby vykryl a partii bezpečně udržel. Napínavá byla partie Anton Gicharovidit, ve které bílý nebojácně obětoval kvalitu. Ani zde se však nepodařilo žádné straně narušit rovnováhu sil. Nejdelší partii dne tak byl duel Grandelius Firuža, ve kterém se už zdálo, že 17-letý zázračný mladík bude muset kapitulovat, ale skoro neuvěřitelně se mu podařilo vyklouznout v koncovce různobarevných střelců. Ve skupině Challengers se po ostré přestřelce rozešli smírně Jesipenko se Stefansonem a po dle sehraném zahájení udržel bílým remízu i Abbasov s Fanforistem. V partii Černoušek-Bartel se urputně bojovalo až do holých králů. V českém derby Nguyen Krejčí získal bílý velký tlak, který však nedokázal smysluplně využít. A tak jedinou partii tohoto dne, která neskončila remízou, se stala partie Kribl Piorun, ve které získal bílý velikou, možná i rozhodující převahu, jenže při realizaci postupoval příliš netrpělivě, svou pozici následně přecenil a nakonec ještě prohrál.